Ahoj všichni, dneska pro tebe mám speciální video, kde se dozvíš, jak můžeš vyhrát tyhle zcela nové hodinky Rolex Submariner s 18-karátovým zlatem, které mě stály 390 tisíc korun. A ano, tohle není nějaký clickbait, tyhle hodinky jsem si vyzvedl pár týdnů zpátky a ne pro mě, ale pro jednoho z vás. Protože jeden z vás je dostane na Vánoce pod stromeček. A nebojte, vypadají neskutečně i na ženách, takže ženy, nezapomněl jsem na vás. A chápu, že to může znít neuvěřitelně a možná někteří si říkají, to je fake, to neudělá. A tak jsem se rozhodl tady ukázat video z butiku, kde jsem si přímo hodinky vyzvednul. Takže dneska si můžeme vyzvednout další Rolexky, tentokrát jsou to Submariner. Myslím si, že můžeme vidět přímo tady. Takže jdeme do Rolexku si je vyzvednout. Let's fucking go, pojďte s náma. Takže tady máme, hodně to můžeme zazoomovat. Tady máme Submariner. Tady máme cenovku. A jdeme na to. A pokud jsi stále skeptický, tak ti můžu ukázat i registrační kartu, aby si opravdu věděl, že jsou ofiko. Takže tady krásně jde vidět, že 27.10.23 byly koupeny, což je jen pár týdnů zpátky. A nejenom, že ta cenovka je 390 tisíc korun, ale kdybyste dneska šli do butiku a chtěli si tyhle hodinky koupit, tak si je nekoupíte. Budete muset čekat měsíce, možná i roky. A než ti prozradím, jak se můžeš stát součástí téhle soutěže, kterou nazývám Rolexky pod vánoční stromek a jak právě ty je můžeš vyhrát, tak zodpovím otázky, na které se mě spousta z vás ptají ohledně hodinek, které vlastním, kdy jsem si své první koupil a tak dále. Pamatuju si, že jsem byl na střední škole, šli jsme na nějakou rodinnou oslavu a tam jsem poprvé spatřil luxusní hodinky. Myslím si, že to byly Breitlingy a od té doby říkám, že hodinky jsou ten nejlepší doplněk pro muže. Ženy mají náušnice, prstýnky a tak dále, ale to není pro mě. Ale hodinky se hodí ke každému outfitu a vypadají neskutečně. A poté mi můj děda vysvětlil, že některé hodinky jsou takzvaně mechanické, že nepotřebují ani baterku a víceméně se pohání pohybem. A od té doby jsem byl přesvědčený, že si chci sám koupit své první mechanické hodinky a už jsem se těšil, jak si je budu moct dovolit. Takže když jsem začal podnikat, začalo se mi víc dařit, tak už jsem začal pokukovat, které první hodinky si koupím. A v té době jsem ještě vůbec nerozuměl hodinkám, takže jsem se čistě díval na vzhled. A nejvíc mě zaujala značka, nejme si to správně vyslovím, Iblot, kterou jsem si vybral jako své první hodinky. I když mezi experty není ta nejoblíbenější, tak to mě vůbec nevadí. Takže na své narozeniny jsem jel do Bratislavy do butiku, kde jsem si koupil své první mechanické hodinky, a to právě tyhle. Classic Fusion 42 mm, což je jeden ze základních modelů téhle značky. A tyhle, myslím, v té době stály kolem 180 tisíc. Takže byla to pro mě spousta peněz, hlavně ještě za hodinky, ale hned v ten moment, kdy jsem si je nasadil, tak jsem si je zamiloval. Hlavně ta kombinace kaučuku a titanu. A koupil jsem si je ne proto, abych to ukazoval ostatním, ale koupil jsem si je pro sebe. Abych vždycky si připomněl, kolik úspěchů jsem si vytvořil, kolik překážek jsem překonal a kolik skvělých rozhodnutí jsem v životě udělal. Protože spousta z nás dělá skvělé návyky, dělá skvělé rozhodnutí, už má i nějaké úspěchy, ale vůbec se neodměňujeme, vůbec si nepřipomínáme, jak daleko už jsme ušli. A proto říkám lidem, že by se měli více odměňovat za své úspěchy. A samozřejmě nemusí to být hodinky. Možná máte rádi hudbu, tak si koupíte novou kytaru. Možná rádi cestujete, tak si koupíte dovolenou. Ale je důležité si připomínat, jak daleko už jsme ušli. A jak vlastně taková koupě hodinek vypadá? U některých značek můžeme přijít přímo do butiku, vybrat si hodinky, zaplatit a s hodinkama i odejdeme. Ale u některých značek, jako je Rolex,
Adema Piguet neboli AP, Patek Philippe a takové značky, tak tam musíme se napsat na waitlist, na takzvanou čekačku, kde si vybereme model a oni se nám pak ozvou, někdy za měsíc, někdy za rok, někdy i za pár let, než hodinky budou pro nás připravené. Je to podobné jak s kabelkama Birkin, kde člověk také nemůže přijít a i hned si to koupit. Musí čekat nebo si koupit někdy i nižší modely, než si bude moct koupit ty lepší. A právě proto, když člověk si v butiku koupí hodinky a vyjde z něho, tak i hned zrostou na ceně, protože ta poptávka je mnohem větší než ta nabídka a ty hodinky jsou omezené. A asi o rok později jsem se rozhodl udělat obrovský skok a to koupit si své první Rolexky. A jsou to tyhle Yachtmastery 40 mm, růžové zlato a opět můj oblíbený kaučuk. A tyhle hodinky jsem si neskutečně zamiloval a nechávám si je na zvláštní příležitosti, ať už jsou to nějaké oslavy nebo večeře. Tyhle hodinky myslím stály kolem 700 tisíc korun, bylo to 705 tisíc korun 600. A tyhle jsou prostě boží. A jelikož jsem si je chtěl nechávat na zvláštní příležitosti, tak jsem si koupil ještě jedny Rolexky, které jsou tentokrát v oceli, opět model Yachtmaster, a tam se mně neskutečně líbí ta modrá ručička. A tohle jsou hodinky, které nosím skoro každý den a také jsem si je neskutečně oblíbil. A tady je myslím cenovka 301 tisíc korun 400. A co se stalo pár týdnů zpátky? To jsem si vyzvedl tyhle hodinky, ale ne už pro sebe, ale pro jednoho z vás. A vybral jsem model Submariner, který je ten nejikoničtější a nejpopulárnější. A líbí se mi ta kombinace oceli a žlutého zlata, že to není celé zlaté, takže to tak nebije do očí. A nechal jsem také zezadu vygravírovat logo The 1%. A na které hodinky teďka čekám? Například u Rolexu jsou to Daytona v bílém zlatě, a u APček jsou to Royal Oaky. Takže to je nějaký teďka další seznam věcí, na které čekám. A možná se teďka ptáš, proč děláme soutěž se značkou Rolex a ne s žádnou jinou. Jedna z mých velkých hodnot, ať už v životě, tak i v mé firmě The 1%, je mistrovství. Že cokoliv děláme, tak chceme dělat na té nejvyšší úrovni. Proto také na tyhle videa používáme dvě kamery, tady je i slider, takže ta kamera takhle jezdí zleva doprava, aby to mělo ještě lepší efekt. Proto se rád obklopuju a cením si značek, které mají také tuhle hodnotu. Ať už jsou to pera Mont Blanc, nebo Kufrey Rimowa, nebo kancelářské židle Herman Miller, nebo produkty Apple, nebo právě značka Rolex. Cokoliv děláme v The 1%, chceme, aby reflektovalo naše hodnoty. Proto jsme nechtěli soutěž udělat s žádným jiným produktem a proto jsme si vybrali značku Rolex. A také chceme dělat věci jinak. Když ostatní dělají soutěže s jejich merchem nebo s nějakýma malýma produktama, tak my to chceme udělat tak, aby si z toho člověk sedl na zadek. Aby řekl, cože? Oni dělají soutěž za 390 tisíc korun? Někdo z nás dostane Rolexky? Přesně proto to děláme. Zároveň věřím, že velké procento lidí si tyhle hodinky nikdy nebudou moc dovolit. Samozřejmě, pokud se nerozhodnou udělat změnu. A proto jsem se rozhodl jednomu z vás splnit sen, který by se možná nikdy nestal skutečností. A věřím, že výherce s hodinkama na ruce se bude cítit jinak, sám to znám. Možná se bude cítit víc sebejistěji, možná se bude cítit pyšný na sebe, co dokázal. A jak už víte, to, jak se cítíme, určuje naše chování a naše rozhodnutí. Takže věřím, že člověk nejenom, že vyhraje hodinky, ale zároveň mu to změní život, protože se bude cítit lépe, takže bude dělat lepší rozhodnutí, bude se chovat lépe a díky tomu získá lepší výsledky. A proč vlastně děláme nějakou soutěž a proč ke konci roku? Ten hlavní důvod je, že vidím spoustu lidí, co ke konci roku jsou v takovém módu, že ten rok jenom tak doklepnou. Přes Vánoce se přejídají, dělají rozhodnutí, na které možná nejsou pyšní, vyvinou si nějaké špatné návyky a s plným očekáváním se těší na 1. ledna, až si dají nějaké předsevzetí a konečně udělají nějakou změnu. Ale my pro vás chceme opak. My chceme, aby každý z vás dokončil rok 2023 úspěšně. A proto jsem se rozhodl pro vás vytvořit, co nazývám 21-denní challenge.
Takže pokud chceš mít šanci vyhrát tyhle Rolexky, které já osobně ti dovezu pod tvůj vánoční stromek, tak stačí si vybrat jeden návyk, který budeš dělat každý den po dobu 21 dní. A věřím, že tenhle nový návyk povede ke změně a vůbec nezáleží, jak velká nebo malá bude. To je velice individuální, protože co je pro mě velká změna, je možná pro tebe malá a naopak. Takže pojďme se podívat na podmínky soutěže Rolexky pod vánoční stromek. První podmínkou je stát se součástí komunity The 1%. Pokud ještě nejsi členem, tak ti nechám odkaz pod videem, ať se můžeš připojit. Když se připojíš, tak ihned získáš přístup k té nejaktivnější komunitě podobně smýšlejících lidí, co jsou na podobné cestě jako ty. Také získáš přístupy k těm nejkvalitnějším kurzům na mindset, prodej, komunikaci a mnohem více. A také týdenní hovory se mnou a mým týmem. Takže když jen aplikuješ vědomosti a strategie, které se naučíš v The 1%, tak ukončíš rok 2023 neskutečně úspěšně a vybuduješ si silné základy, aby 2024 byl ještě úspěšnější. Druhou podmínkou je zvolit si návyk, který budeš dělat každý den po dobu 21 dní a dát si to na storyčko a označit mě tam. Veškeré tyhle podmínky najdeš v uvítacím příspěvku v komunitě The 1%. A třetí podmínkou je dát si na Instagramu na storyčka, jak si pokročil, a po skončení téhle výzvy dát do komunity i na své storyčka, k jaké změně to vedlo, hlavně to před a po. A my 23.12. vybereme jednoho z vás. To na základě úsilí a pravidelnosti. A tomuhle vítězi povezu tyhle hodinky na Vánoce pod vánoční stromeček. A i kdyby si tuhle soutěž nevyhrál, tak to posune tvůj život neskutečně dopředu. Protože věřím, že někdy jsme jenom jeden návyk od toho, aby jsme žili úplně jiný život. A proto i tahle soutěž vznikla, aby jsme ukončili rok 2023 co nejúspěšněji. Ne, aby jsme vytvořili soutěž, aby nějaká byla, ale hlavně, aby každý z nás se ještě posunul. Takže nejpozději musíš začít 2.12., aby si mohl 21 denní výzvu dokončit, ale nečekej, začni i hned, tohle je tvoje šance. Takže soutěž Rolexky pod vánoční stromek začíná nyní. Veškeré detaily téhle soutěže najdeš v uvítacím příspěvku v komunitě The 1%, kde ti zodpovíme veškeré otázky. Takže budu se těšit, až uvidím tvoji proměnu a také, že možná právě tobě povezu tyhle hodinky. Uvidíme se uvnitř komunity The 1%.